Voy pachas. Te ono. Povolsi. A do strany ujbej. To je ono. Rovno. Jedna prava. Jeličko. Raz, dva. Tři kryto. Závěr kola, dělej paťas. Boxuj, paťas! To je ono! Závěr kola. A zase toho druhu
pěkně, Paťas. Ono, pěkně. To je ono. To je ono, pěkně, Paťas. Pěkně, Paťas. Závěr, Paťas. Dámy a pánové, vítězem druhého utkání na body vítězí borec v modrém rohu Patrik Katalinec.